Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte nové kontejnery na tuky, oslavy 100 let republiky na základní škole Morávkova, pokračující rekonstrukce na gymnáziu a střední odborné škole zdravotnické a ekonomické, výstava Světy outsiderů v knihovně Karla Dvořáčka, soutěž mladých cyklistů na dopravním hřišti a na závěr historie rekonstrukce budovy nádražní 4, 12. díl. Město Vyškov má v ulicích města již téměř 2 roky kontejnery určené ke sběru použitého oleje. V současné době je v plánu zvětšení počtu nádob určených k tomuto způsobu třídění odpadu tak, aby vyhovoval potřebám občanů. Původně se jednalo o, řekněme, zkušební projekt, který se však setkal s úspěchem. Chtěli jsme v podstatě vyzkoušet, jak budou občané reagovat na to, že tady tyto tuky, které si líjí do odpadu, ať už je to z frites, nebo já nevím, po udělání řízku z pánvičky, nebo já nevím, že se jim zgrcne máslo, tak když líjí do odpadu, vesměs se to takhle děje, tak si v podstatě ucpávají svoje trubky, které potom do budoucna musí měnit, a to pomiňme to, co je provak nepřínosné, že se to dostává samozřejmě do odpadních vod. Třídění tohoto typu odpadu spočívá v tom, že se schládnutý přesmažený tuk nalije do plastové lahve, zašroubuje a následně vytřídí do daného kontejneru. Tohle jsme zavedli, začali jsme tady tuto službu testovat a musím říci, že po tom roce fungování se ukázalo, že občané na ní zareagovali. A v podstatě tím prvním podnětem, který jsme dostali, bylo to, že jeden z kontejnerů byl přeplněn. Podotýkám, že tuto službu děláme na platformě cizí firmy, která se tímto zabývá globálně po republice. V ulicích města je k dispozici prozatím 10 kontejnerů. Najdete je například v lokalitách Revoluční, Karla Čapka, Lipová, Jarní nebo i na sídlišti Osvobození či Palánek. Odbor životního prostředí vešel s touto firmou v jednání ohledně budoucích četnějších svozů, to je jedna věc, ale druhá věc, kterou právě se probírá na odboru životního prostředí, je posílení větší plošnosti těchto kontejnerů po celém území města. Já samozřejmě budu velice rád za to a děkuji občanům za to, že se této služby ujali a začali tyto tuky nosit do těchto kontejnerů, a opět jsme potvrdili to, že ve městě umíme třídit odpad. Třídění přepáleného oleje bohužel ne všichni respektují, stejně jako třídění ostatních druhů odpadů. Mně se zdálo, že tato situace není dobrá, že je potřeba něco udělat, jo, protože opravdu těch možností moc není jiných. Většina lidí to leje do odpadu a dostává se to do kanalizace, ucpává to potrubí, jak v těch domech, tak v tom vlastní potrubí, který patří vaku. Vylévání olejů do odpadu v domácnosti způsobuje svým usazováním v kanalizaci velké komplikace a následné škody. Každá kuchyně, každý takový stravovací a výrobní zařízení na potraviny je vybaveno lapačem tuků, ten znemožňuje, aby se to dostalo do toho potrubí, takže ten problém je trošku jiný. My jsme se chtěli zaměřit čistě na ty občany. Letošní podzim si celá republika promítá v barvách 100 let od vzniku republiky. Celorepublikově si toto výročí připomíná většina měst a vesnic na různých institucích, oslavách a pietních aktech. Základní škola Morávkova ve Vyškově pojala oslavy 100 let od založení Československa netradiční originální výukou. My jsme to chtěli pojat trochu netradičně, že to budeme připomínat pouze těm dětem v těch hodinách těch předmětů, ale chtěli jsme do toho aktivně zapojit. A proto jsme tedy přišli s projektem Hledáme 100leté kořeny a aktivně ty děti zapojit při hledání osobností a těch událostí, které k tomu patří. A proto jsme pro jednotlivé ročníky na prvním, na druhém stupni tedy nabízeli osobnosti, o kterých si ty informace tedy dokáží sehnat, utřídit a potom prezentovat. Já si myslím, že to k tomu patří. Jsou to osobnosti, které patří do oblasti politické, do oblasti ekonomické, sportovní. Jsou to osobnosti, které oni znají, akorát je potřeba dát do souvislosti, že patří těm oslavám. A já si myslím, že se nám podařilo, že budeme hodnotit ty výsledky jejich práce a nebudou to hodnotit jenom jejich učitelé, ale i spolužáci, a z toho potom uděláme závěr, že pustit se do dalších projektů, které mají podobný význam, jak ty oslavy z toho výročí. Určitě je to baví, oni se na tom podíleli. My jsme se rozhodli, že tu oslavu 100 let výročí založení republiky pojmeme trošku netradičně, ne v tom klasickém takovém vážném duchu, ale chtěli jsme zapojit ty děti, aby je to bavilo, aby se na tom spolu podíleli a aby si ten program v podstatě vytvářeli i sami. A začali jsme tím, že se cvičili jsme písničku, která se jmenuje Za 100 let, je to známá z médií písnička. Potom jsme napsali přání republice. Rozhodli jsme se, že děti v hodinách českého jazyka napíší zajímavá přání, co by chtěli naší republice popřát do dalších 100 let. A potom jsme se stali patrony významných osobností naší historie, naší minulosti. Každá třída si zvolila nějakou osobnost. Máme tu Josefa Ladu, máme tu Jana Amose Komenského.
Máme tu i sportovce Jardu Jágra, ale i současné umělce, například Karla Gotta. Z historie bych ještě jmenovala například Aloise Musila, rodáka z Richtářova. Máme tu třeba Jana Amose Komenského, nevím, jestli už jsem ho zmiňovala. Dále pak Tomáše Baťu, podnikatele, máme tu i spisovatele Jaroslava Foglar a další. A každá třída si vymyslela nějakou prezentaci. Oblíkli se do kostýmu a prezentují danou osobnost, tak, aby to bylo pro ostatní zajímavé. A třídy vlastně obchází tato stanoviště a dovídají se něco nového, učí se a zároveň se baví. Nemám pocit, že by to bylo pro ně náročné, i když se jedná o 100 let. Já si myslím, že jsou tam události nebo jsou tam osobnosti, které patří k té dětské populaci toho nižšího věku. Mají tam postavu Krtečka, já si myslím, že ten ilustrátor, který se o to zasloužil, se proslavil nejen v rámci naší země, ale celého světa. Tak proč i ty malé děti tam nezapojit? A zároveň jsme tedy pozvali i ty předškoláky těch našich spadových oblastí o školek, aby se podívali, jak se těm našim dětem daří a jak jsou šikovní, i když tedy oslavují 100 let tedy vzniku naší republiky. Dnešní akce pro žáky nebyla přestávkami omezovaná a děti tak jednotlivá stanoviště procházely uceleně. Oslavy si podle pana ředitele školy zaslouží větší než jednodenní pozornost, a tak na školu přizvali i další mateřské školy na nadcházející dny, ve kterých se dětem budou věnovat. A 6. listopadu budeme prezentovat ty práce těch žáků, samozřejmě rodičům, aby věděli, jak jsme důstojně ty oslavy tedy připravili a jak jsme je odprezentovali. A v rámci těch třídních schůzek máme tedy i podobný program pro ty rodiče nachystané, a nejen pro rodiče, ale i veřejnost. Takže všechny bych chtěl pozvat na toho 6. listopadu v těch odpoledních hodinách, aby se došli do naší školy podívat. Schválně, jestli víš v podstatě, kdy vznikla naše republika, aspoň rok mi řekni. V roce 1918. A datum, vzpomeneš si? 28. května. Ne, října. Teď, nepravě, dobře, a vzpomeneš si na to jméno prezidenta, našeho prvního prezidenta? Tomáš Garrigue Masaryk. Super. Vzpomeneš si na jméno našeho prvního prezidenta? Tomáš Garrigue Masaryk. Skvěle, to bys měla vědět. A nicméně, vznik naší republiky, aspoň rok? 1918. Vzpomeneš si na datum? 28. října. Jak vlastně podle tebe vlastně probíhá ty oslavy na škole? Jak se zapojujete jako vy, žáci? No, my to máme takhle, že každý si vybral svoji jako osobnost, která je prostě z toho roku, kdy vznikla ta Česká republika, a různě se na to přidá svoje informace a děláme kdyby svůj projekt na tu osobu, kterou jsme si vybrali. Jakou jste si vybrali právě vy, vaše třída? My máme Jaroslava Foglara. No, jako my jsme ho znali, věděli jsme, že napsal třeba knížku Rychlé šípy, a teďka jsme se jak kdyby dozvěděli o něm víc informací, než jsme věděli dřív. Vzpomeneš si na jméno našeho prvního prezidenta? Byl to Tomáš Garrigue Masaryk. A vzpomeneš si také vlastně na datum, kdy vznikla právě Československá republika, první Československá republika? 28. října 1918. Koho jste si vybrali vlastně jako osobnost? Emila Škodu. No a je zajímavé o něm to, že jeho firma za jeho života nikdy nevyráběla auta. Auta začala vyrábět až poté, co jeho syn Karel koupil firmu Laurin a Clement, s tím, že Václavu Laurinovi a Václavu Clementovi dal nějaký podíl ve firmě. To všechno si viděl už předtím, vlastně jsi si zvolili právě Emila Škodu, anebo vlastně si to naučil až v průběhu o něm? Tak tady část věcí jsem věděl, protože jsem byl nedávno v muzeu Škody, tak jsem si to tam spoustu věcí přečetl a něco na internetu a tak. Základní škola Morávkova se nejen soustředí na klasickou výuku v jednotlivých třídách a ročnících, ale snaží se propojit všechny věkové kategorie žáků, aby spolupracovali a učili se od sebe navzájem. Je potřeba pracovat v týmech, předávat si ty informace, a to si myslím, že je podstatné. Oni ztrácí ten kontakt, nesetkávají se, nekomunikují, a právě toto je učíme i při této příležitosti nebo při těch společných aktivitách, aby se takto učili. V roce 2011 byly v našem městě sloučeny dvě školy do jednoho celku
A to gymnázium a střední odborná škola zdravotnická, toho času zemědělsko-ekonomická. V rámci sloučení došlo ke změnám učebních osnov, ale i ke změně využití jednotlivých budov. Po mnoha letech tak tyto budovy potřebovaly peníze na rekonstrukci a modernizaci a proto za podpory zřizovatele, kterým je Jihomoravský kraj, postupně škola rekonstruuje jednotlivé části budov. Nyní tady v této fázi jsme vlastně slavnostně otevírali zateplení celého dvorního traktu, výměnu všech oken tam, čili energetická úsporná budovy. Dále potom zateplení půdy gymnázia a sanace vlhkosti v suterénu střední odborné školy. Ještě máme plánované další, a to spojovací krček a dále výtah, abychom i handicapovaným mohli nabídnout studium na naší škole bez jakýchkoliv problémů. Tak samozřejmě Jihomoravský kraj je zřizovatelem gymnázia ve Vyškově a jsem rád, že našel finanční prostředky pro to, aby přispěl nebo zafinancoval tuto investici. Já jsem rád, že také před 2 lety se podařilo obnovu investicí přivést do Vyškova a zlepšit zázemí studentů na zdravotní škole. Jak už jsem říkal, my jsme využili nyní školu jako celek. Učitelé nemusí přecházet, žáci mají vše pod jednou střechou. To znamená od šatén přes výukové prostory až po jídelnu. Tedy odchází ze školy pouze na vykonání pedagogických praxí. Samozřejmě Jihomoravský kraj zřizuje několik středních škol, my musíme ty finanční prostředky rozložit na celý Jihomoravský kraj, ale na Vyškov nezapomínáme a věřím, že do Vyškova půjdou další finanční prostředky, aby jsme školu dále zvelebovali. Sloučení obou škol byl velký zásah pro obě strany. Ovšem z hlediska nejenom ekonomického, ale hlavně studijního to beru jako velké pozitivum, protože jsme využili učební pomůcky, odborné učebny, aprobace jednotlivých pedagogů, takže můžeme říct, že máme učitele nejenom plně kvalifikované, ale plně aprobované. Došáhli jsme na finance, na které by jednotlivá samostatná škola absolutně nemohla dosáhnout. Také je pravdou to, že počty studentů, které byly na střední odborné škole, tak byly menší a tím pádem tato škola si v žádném případě nemohla dovolit financovat mimo výuku tolik akcí a tolik věcí, to, co se teď poslední roky takto děje. Jak už jsme slyšeli z úst pana ředitele a pana náměstka, škola má v plánu i nadále rozvíjet možnosti modernizace a to i v budoucích letech zajisté zaručí nejen spokojené zaměstnance, ale hlavně studující mládež a jejich rodiče. Až do 21. prosince můžete v prostorách Vyškovské knihovny navštívit výstavu fotodokumentace 10 italských tvůrců. Tento projekt zachycuje jejich tváře a také jejich díla a prostředí, ve kterém ta díla vznikala, to znamená jejich domovy. Ti autoři se nacházejí v Itálii, protože do Itálie jsem jeden čas velmi často jezdil. Jsou vymezeny obdobím zhruba tak roky 2011 až 2015. Tito umělci se zabývají zvláštním druhem výtvarného tvoření. Je to umění, které ani oni sami jako za umění nepovažují. Raději spíš používám termín tvorba a tvůrci. Ne umělci, ale tvůrci. Protože umělcem samozřejmě mohou být v určitém úhlu pohledu taky nazývání, ale umění spíše tedy chápu jako projev profesionála, akademika, který ten určitý druh výtvarné činnosti vystudoval a té se jako profesionálně věnuje. Zatímco toto jsou autoři, kteří, dalo by se říci, mají k tomu profesionálnímu projevu velice, velice daleko. Někdy se ani o výtvarné umění vlastně vůbec nezajímají, nic jim neříká. I přes toto vnímání jsou to tvůrci, kteří mají co sdělit. Tvoří z jakéhosi přetlaku, protože musí. A jsou většinou velice jaksi originální ve způsobu, jakým tvoří, jaký materiál používají a jaký je ten jejich výsledek. Informace o jednotlivých výsledcích tvorby naleznete na informačních tabulích s údaji. Jsou tu k dispozici i stručné životopisy jednotlivých tvůrců. Více o spontánním umění nebo outsider art najdete přímo v knihovně v příslušné publikaci s názvem Atlas spontánního umění. No já chápu knihovnu jako průsečík různých kulturních žánrů a po fotografiích Jindřicha Štrajta, které jsou jako velmi známé, po obrazech pana Pachmana přes léto jsme zvolili tady toto téma,
očekáváním, jak vlastně vyškovská veřejnost na to zareaguje. Není to téma jako příliš široké, je okrajové, stejně jako ti autoři toho samotného umění. Knihovna je dneska chápána jako komunitní centrum, nejenom literatura, poezie, ale taky jako výtvarné umění by mělo být důvodem, proč lidé do knihovny chodí. A na co se můžeme těšit v příštím roce? I tentokrát bude knihovna Karla Dvořáčka hostit zajímavé výstavy. My máme na příští rok naplánovanou nějakou výstavu místní vyškovské malířky a potom taky mám dlouholetého přítele sociologa Rudolfa Šmída. Přes 20 let jezdí po Čechách, Moravě, Slovensku a vůbec střední Evropě a fotografuje strašáky v polích, což je esteticky zajímavý fenomén. Vystavoval v zahraničí a já doufám, že se mi podaří příští rok ho přitáhnout do Vyškova. V říjnu ožilo dopravní hřiště soutěživostí a zvídavostí mladých cyklistů. Naše kamera tentokrát zavítala na dopravně výchovnou akci s názvem Dopravní soutěž mladých cyklistů, která se koná pravidelně dvakrát do roka, na jaře v květnu pro žáky základních škol a nyní na podzim, kdy je určena především pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. Do soutěže se nám přihlásily dvě školy, je to Vyškov a Slavkov a celkem asi tak kolem 30 žáků. Máme rozdělený do kategorií a je to ve věku od 10 do 16 let. Celá soutěž je rozdělena na dvě části. Jednak je to praktická část, kde vlastně soutěží v disciplíně test pravidel silničního provozu, kde si ověřují svoje teoretické znalosti. A potom ta druhá část je praktická, kde vlastně si teoretické znalosti ověří v té praxi a to je v disciplíně v jízdě po dětském dopravním hřišti. Potom je další disciplínou jízda zručnosti, kde si zase ověří, jak jsou zdatní, když jezdí vlastně na tom kole. A poslední velice důležitou disciplínou je zdravověda, kde vlastně si zase ověří, jestli umí dát vlastně resuscitaci, jestli umí zastavit krvácení, ošetřit vlastně toho raněného, poté auto nehodě do té doby, než se vlastně dostaví ta odborná pomoc. Tuto akci pořádá Komise pro dopravu a bezpečnost dopravy BESIP a je to za spolupráci krajského koordinátora BESIPu. Potom je to dále za účastí odboru dopravy Městského úřadu Slavkov, odboru školství, kultury a sportu Městského úřadu Vyškov a dále se na tom podílí ještě Maják, středisko volného času, Městská policie Vyškov a oblastní spolek Českého Červeného kříže. Hlavním cílem soutěže je předat dětem návyky a znalosti, jak bezpečně a správně jezdit a pohybovat se v silničním provozu. To znamená hlavně naučit správně a bezpečně jezdit na jízdním kole, aby vlastně se dokázali orientovat v tom silničním provozu, aby třeba znali, kdy jsou na hlavní komunikaci, kdy jsou na vedlejší komunikaci, aby dokázali se řadit do jízdních pruhů, aby dokázali správně odbočit, aby znali jak svislé, tak vodorovné dopravní značení a hlavně jim chceme říct, že tato soutěž není jenom o závodění, aby byli v cíli co nejrychleji, že nejde o čas, ale hlavně o to, aby si taky uvědomili, že v tom silničním provozu je potřeba nějaká ohleduplnost, slušnost, nějaké respektování a hlavně, aby se vlastně respektovali mezi sebou navzájem, ať už jsou to třeba chodci a cyklisté. V závěru dne se pak vyhodnotili výsledky soutěže. Ptáte se, co na ty nejšikovnější cyklisty čekalo? Výherci i ostatní účastníci soutěže jsou odměněni hezkými věcnými cenami a to je za podpory krajského koordinátora BESIPu a komise BESIPu jakoby od nás. Starosta města Petr Hájek a zástupci společnosti Skanska odhalili minulý týden pamětní desku na zrekonstruované budově knihovny a základní umělecké školy. Stavbě byl udělen titul Stavba roku 2003. Soutěž je vyhlašována hejtmanem Jihomoravského kraje v pěti kategoriích. A tato stavba vlastně byla přihlášena do soutěže, která je vypisována vlastně hejtmanem Jihomoravského kraje. A jedná se o stavbu Jihomoravského kraje 2003. Této soutěže samozřejmě jsme se zúčastnili a obstáli jsme velmi dobře, protože jsme získali ocenění za nejlepší stavbu Jihomoravského kraje v kategorii rekonstrukce staveb a objektů. Rekonstrukce budovy za více než 80 milionů korun byla jednou z největších investičních akcí města. Ministerstvo financí přispělo dotací 30 milionů a stavba trvala rok a půl. Budova se tak stala jednou z nominant města.
Thank you.